Takže zdrašujeme na dnes, který máme další video z Brawl Stars. Původně to video jsem nechcel točit, ale keďže tady nás tady čeká krásná jedna věc v této hry, v té práci už to nezapil, tak si natočíme samozřejmě videjko. Taky to inter by si měl více točit častější. No. Okej, okay. Zapínáme hru. Nějaký loading screen, kámo. A je. Počuješ tu? Každý Brawl Stars OG, ty vole, toto je najlepší hudba, co kedy v tej hry byla. Toto je absolútne legendárny banger, ty vole. Ja toto hru milujem, to je taká vydebaná nostalgia, hej. To je taká nostalgia, počúvania. Kámo, neviem jaký rok, 2018 tuším, Summer Robo Update, vole, taká nostalgia neskutečná, ja toto hru milujem. No ale v chill už iba ideme dúfať, že nám padne co dobré. Mili sa teda 5 z 5 megadropu. Ideme to roztrbat. A teraz jsem stará na mobil, protože se to lagovalo. No, ne. Úplně šitné odměny, kompletně. Dám na ty jediné starter pool. Co je to hlavné a doufám, že já tady pane, je to dobré. Mifik, pojďme. Na barely ho, kámo. Golden barely, mám kemata, ok, skin. Není vůbec špatný epic. Stále tam je šanca. Mifik, pome, pome! Gadgeta na gasa. Ok, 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 já se to otvíral, počúvam, já spolužáčka to otvírala. Tá z minulé videa z intra. Otvírala a nepadlo ani hovno, kámo. Padali jeden skin na Max, ta GT Max, co než do nejnáčí dobrý skin. Z epic star dropu, takže já jsem výsto spokojný, jdi do... Ty boha, další, pome, prosím. Ja mám toľko praskli na ten mobily kvôli Brawl Stars, tedy asi ja mám ten... Kebyže víš, ako popraskaný displej mám kvôli Brawl Stars, tej sračke vydrbané, ja sa tak rozbil ten mobil. Ja ho hačím 8 daily. Ani hovno, kámo! Ja sem taký strašný posratý šťastko, ty vole, vydrbali, je to tam, hej, máme lolu, kámo, ani hovno. Ty vole, paráda, kámo! A je, kamerka, myš to je banger. Je to tam Lola. Tak máme další brawlera, já jsem spokojený jak ryď, hej. Ty vole, kámo, to nezí, jaká je šanca, však ježi, já jsem tak šťastko vydrbaný. Pojďme, že to dostal, který máme. Bang. Ale dneska si otvoreme ještě jeden perfektní star drop a drop. Takže máme tady od... Takže ty najlepší, ty primy tu jsou Pinna Otisa, Barley Skin, Gadget Nagasa a Lola kámo Unlocked. Jeho boja by se šťa... Ne, mi to dead... No, a pohárky jsou v ryti. No, ne, stačí, stačí, jau, a... No, to jsem v ryti. No, a jsem na nitě. Bank. A si jdem o že jsem si otevřel nitu právě. Jak v ryti jsem včil v trofy roadke. Nějaký parádny background, je tady Spring Update, kam nečekal jsem toto fakt, já jsem to išel otvoriť dve školy, ty vole. Že pojď dáme tady druhou prestávečku, dúfame, že už to mi free, ty vole, item v shope. Už byla už 9 hodin. No a zrovna hen toto, krásny. Vy som je jednu. To ste ale prehnali, ako to. To ste prehnali, vy magori, kámo, to co je to, koľko mi toho zebralo, počúvaj mňa, však to je strašné, kámo. To by toho trošku vícej moc zebral, ale seď po... Ježiši Kriste, to není možné. No to sme pěkně v rytí, počúvaj mňa. Nevadí, nevadí, nevadí. Dajme tému, už sa... Vadí! Ježišmár, to sa stane muselo, ale cagok. No co tu máme? Jackpot, daj mi jackpot, kámo. Že vraj je za měsíc zaručený jackpot, vždycky v shope za měsíc môžeš mít zaručený jackpot. Ale ja som asi 2 měsíce už nedostal žádný jackpot, ja neviem. Táto asi nebude zaručené, ne? Alebo ale tak nešťastný, alebo... Ja tomu nechápem. 5. Ináč ho teraz už si unlocken kita ináč, hej na to kámo. Co máme v klube? Dobia... Huhihi to leftel... Ferko drahý to leftel, ne Ferko drahý... Ferko drahý to leftel, co ti jebe? No, jo, tady jsme nějaké questíky a kámo, čeká nás tady legendary star drop, ty vole. No ale ještě predtým ty kokot, kde je? Ani piču, hej ty kokot, mám lolu. Drrrrrp. Na 6 aspoň.
jenom se nareklo. No a kámo, mám lolu, počúvaj mě. To jsem tak nečekal. Hej kámo. No, paráda, můžeme rovno hrát. Asi nemám žádný quest na ňu. Win3bet in solo showdown, win3battles, ok. To máme 4 stovky. Ok. Chceme spravit tyto všechny 3. Win3. To si vyskúšam rovno aj tuto debilnou krávu. Já už mám bísnu, aj se nedá hruje z jednou z nich. Joj, no. Jdeme hrát, uvidíme, aká je, v životě jsem si ju nehrál. No, s botíkama paráde samozřejmě. V tém případě, kámo, 3 viny dáme v sekundě, hej. V sekundě. No, prosím, máme ich zaručené, ich máme tyto 3 viny tady parádné. Kámo. Ja, počúvaj, toto ti musím povedať. Jak vidíš, že brawler prostě dá na všechny prostě 3 rany, hned od začátku z 0 pro teba dá prostě čestku hned s 3 ranama. To víš, dobré, DCT brawler, že ale že fakt. Pokud prostě brawler nedá kam rovno ze začátku prostě na tvoje 3 rany čestku dole a fakt musíš čekat do té čestky, aby si dal dole, tak je to shit. To prostě můžeš vědět. Jsou výjimky samozřejmě, ale kámo, prostě toto je taká prvá impression. Hen, jak to dala dole, kámo. Ty vole. Na video mi drbne lola, hej, jaký jsem šťastný, kámo. No, to mám čo vyhráte, hen. Dívej, jako zabičak, co to je za nudu vydrbanou. Ty si vrítí, kámo. Nevi, ne. Botový. To je shitný brawler, já jsem... Boha. Já si nepamatuji, jak jsem naposledy prohrál, ty vole, já jsem se v životě nedal, počuva, úplně prvou hru, aspoň, kámo. No prostě v životě se nestalo to, že jsem úplně prvou hru dal, ty vole, na druhé místo. Albo vícej, zjistě na prvé. Nevadí, kámo, jak tak vím, tak... Ježiš, to je chopé, kámo, divné, že Stardrop, ty vole, už to pozadí, to je strašně cool. Já jsem prostě zvyklý na to, kámo, na co jsem zvyklý. No prostě jsem počul, že Lola je celkem overpowered, celkem OP, že vraj jsem počul aj. Takže nevím, že vraj je celkem no skill brawler, že to je. Ale kde stříláš? No. Auto aim at its best. Kámo, ale to nemůžem být len já, že si prostě všim, že kámo, že ty boti jsou nějaký silný, jsou ty hajzly. To se nedá spovídat asi o tento, ale... Než mám klauna, hen, clown pin mám. An icon, a legend and... Co jsem ti nerozuměl? Ty jsi pěkně egoistická, hej, ona má pravdu. Ty kam stříláš? Tak pojď se zpět s nesrel. Ty máš tak šitnou ultinu jináč. Skoro, hitne to a smoky to pojďka hodím. Toto co je, kámo? To okolo nie je, to je asi kultem, prosím. Ježiš, tato má málo hápek, ne? Maisie či Mandy. To dám hned. Prvé místo. Nevadí, jaká byla prvá hra, druhá hra je vína. Kámo, jsem si zvyklý, že každou tuto hru aspoň prvé 3 ránky, tak a jeden vín je rovno jeden týr, kámo. Má se divné tato každá hra proti tom. No je žádná, tak jsem rád. Fakt kámo, jsem strašně šťastko, ty vole, to keď zajtra dojdeme a povím, že mi padla Lola a všichni poslala snap. Vzpomeň kokot, že tam dojdem a povím mi kam, že vypadal brawler z toho, ale podle ní pastavička, že vypadala pastavička, ty skáp, prosím tě. Serví to Nita, pome. Musí ten drblý potat toho medvida ještě předtím, než to zabijem. Že se srad s týmto debilem tu. Já na to. Jaká tu prosím. Šita, ultina strašně, šita ultina. Debile. Ne. Tretí místo proti botom. Až ani divu, kámo, že ti říká, ty boti jsou nižší než hráči. Peněz tu máme 4 stovky. O, vlastně ta drop. No, 600. To už máme? Já že ještě budu potřebovat něco splnit. Legendary Star Drop. Vidíme na to. Takže prvé, máme tady tento krásný skin. Joj. Paráda. Tak kámo, novou ikonku? Jo! Jo! Kámo. Tak jsem čekal, já jsem se tak těšil, kámo. Mám normálně titul, že godlike. Jsem jak Bůh. Čuješ to? Ježíš, to je paráda. Já jsem zabudl na to vlastně, v čem jsou takové nadělatečný kvůli tomu legendární Stardropu. Hen, tuto ikonku jsem dostal. Ještě asi na 45. týrči jde. A včas jsem na 50. dostal další ikonku, kámo, to je strašně cool, hej. To berem. To je strašně cool, kámo. No. Jsem to chcel ještě. Co já jsem to chcel? Je toto. Battle card. Kde to máme? Bang, jsem jak Bůh od dneska.
Ježiš, to je paráda. Díky tomu, kvůli tomu jsem si koupila Brawl Pass Plus. Hej, minulé video jsem koupil Brawl Pass, je to další video, už jsem dokončený. Nechápem ten úplně, prostě je to 1600, tak to asi išlo tak od půlky Brawl Passu, jsem musel na každý týden 1600, ještě 250, já nevím. On je to nerfli, kámo, to je super, hej. No a určitě užijme legendární Star Drop, kámo. To je úplně účastný, tak když nemáš, prostě koupím Brawl Star a stojí pak takto pum pum pum, za pár dní nafrkáš tyhle 50 týdlu, máš legendárku, to je úžasné. Škoda, že to trvá moc dlouho ten Brawl Pass, hej. Mám ještě 15 dní, koliko. Shark Leon, kámo. Lepší než bůh ví co s kým berem. Já mám všetko teda Leon the Stray. A jdeme si vyskúšať aj Shark Leon. OK, to mám další skin na obľúbeného brawlera, což vůbec teda není špatné. Jdeme, zajímavé ten skin. Takže kámo, dneska máme Mega Pick, nový brawler, Legendary Star Drop. Nový skin. Ještě to barlo bych jinak mohla zkusit, to nevím co je zač. Já ještě ten Maple Barley, ale to je Goldenka. Dude, jsem pamenat to, bude to nějaké 14. místo, ale kámo, to je strašku kluci strany. Ježišmarja, ještě Edgar, no tak to jsem skončil. To bude se nabije ultina, tak můžeme do Ricky. No. Sedá na to. Strašku kluci vystřelí, tak jsem také úplně animace, vidíš to? No pojď mě zabij, mi to je jedno, jestli... Ty jsi debil, ale sprostýka. Nálepší Edgar hráč. Ještě kdy jinak toho Edgara skapatého odstraně z té hry. Nič Dynamike. Píče vyjebané. To ti drbe! Co se tady děje, kámo? Ježiši Kriste! Máme třetí místo, paráda. Ježiši, mám dal štardo, prosím. Hrera. Jaká mu nevěří, že ta hudba je zpátky, to mu nevěří, to je úžasné. No, Shark Leon teda pěkný, ale já zastávám u Leon the Stray. Skin byl na krajší, fakt strašně pěkné to je. Kao každý skin na Leona byl strašně podarený, ty vole. Aj Sally Leon, kámo, má tri také čtyři, že to je strašně buzeranský skin, jinak vypadá to c... Ale to stále pěkný skin, prostě. Děláte v shopě, aha, ne zrovna. Takže to už ukázu ten. To se říká. To co spravil koko. Jeber, a ty takhle tady čubí, prostě, to co ti trpe, kámo. Ale to stále prostě pěkný skin. Má čtyři také normální skiny, jen ten pad. Tchotory, ty sračky, to je také skiny a všechny jsou parádné, kámo. Jako fakt všechny skiny jsou fakt super. Dobré, dneska myslím, že úspěšné video a já bych to u tady tohoto bangeru zakončil. Takže tak, uvidíme se do recenzení, čus.